Děkuji vám. Starejte se o sebe. Vážení diváci, vítáme vás v našem divadle a prosili bychom, abyste si vypnuli mobilní telefony a během představení nefotografovali nebo snad dokonce nenatáčeli na video. To se včera stalo. Vážení diváci, dnes večer zhlédnete Cimrmanovu Hru Švestka. V tradičním úvodním semináři vás obeznámíme s několika fakty, které lze říci na okraji tohoto dramatu. Na stopu Hry Švestka nás přivedl jeden zdánlivě bezvýznamný detail. Zvláštní způsob Cimrmanovy chůze. Narazili jsme na tento objev jeho korespondenci s Tomášem Alvou Edisonem, který mu na jedné pohlednici napsal: "Kdy zase zaskočíš do státu, prevíte." Tak to alespoň z originálu přeložil zde přítomný kolega Král. V době, kdy byl teprve u 7. lekce učebnice angličtiny pro začínající seniory. Já jsem o 4 lekce dál a tak jsem anglická slova to hop over the states přeložil správně. Vzkaz na pohlednici neznamená, kdy zase zaskočíš, nýbrž, kdy zase budeš skákat po státech, prevíte. Toto zjištění jsme dali do souvislosti s milostným dopisem od Emilie Weberové, která Cimrmanovi sděluje. Cituji doslova. Nemohu s tebou jít životem pro tvou směšnou chůzi, prevíte. Nebudeme se zde zabývat tím, proč mu většina přátel říká prevíte. Nás teď zajímá, co tyto zmínky o Cimrmanově chůzi znamenají. Naše pátrání vedlo k překvapivému výsledku. Jara Cimrman, přestože nebyl vysokého vzrůstu, měl neobyčejně dlouhý krok. Zatímco krok normálního muže činí asi 70 cm, krok Jary Cimrmana byl 90 cm dlouhý. A to prosím na milimetr přesně, jak se přesvědčili například majitelé stavební firmy Zakoupil a zbořil, který Cimrman krokoval parcely. Cimrmanův neuvěřitelný 90-centimetrový krok byl vlastně chorobou z povolání. Na samém konci 19. století působil Jara Cimrman na českém venkově jako kočovný dentista. Jeho klientelu tvořili především lidé ze Samot, Hájoven, Línu a Hamru, tedy pacienti, kterým zubařskou návštěvou ušetřil dlouhou cestu do městských ordinací. Než se dostanu k meritu věci, dovolte malou odbočku. Když Cimrman jel na dvorech se svým trakařem, na němž byla instalována jeho slavná M6, pojízdná nožní vrtačka s pěti rychlostními stupni a zpětným chodem, oznámil zběhnuším se dětem, že ani nedrátuje hrnce, ani nebrousí nože, ale že vrtá zuby, stávalo se mu, že se děti rozutekly do lesů. Z té doby právě pocházejí jeho zdravotně osvětové písně s dentální tematikou. Cimrmanovi obdařenému silným hlasovým fondem pak stačilo zaspívat jednu z nich a brzo se malí zvědaví pacienti začali trousit zpátky. Cimrmanovi zápisníku jsme našli tři jejich texty. Pane kolego, ty básně, jak jsme se domluvili, prosím vás. To je ale novina. Ale vy jste slíbil, že se je naučíte číst. To je ale novina. Tak já nevím, ještě včera jste říkal, že už to umíte. To je ale novina. Mlynářovi Vojtovi popraskala sklovina. Teď je u dentisty s prosíkem, tak dopadne každý, kdo se lípe v zubech hřebíkem. Tak dlouho Vojta.
Tak dlouho Vojta mlsal karamely, až mu všechny zuby sprátně věly. Novému dělá pan Kalista, zručný to český dentista. Zásluhou této protézy kouše zas Vojta hovězí. Pohublý chlapec záhy se spraví, dentistu Kalistu z dálky již zdraví. Říkal jste, že se naučíte tři. Nebojte se. Já jenom jestli jste zase nezapomněl. Nebojte se u dentisty, je-li jeho pohyb jistý, je-li ale celý roztřesený, takový dentista nemá valné ceny. Leda, že se s dentistou třese i pacient, pak to vyruší schodný kmitový koeficient. Děkuji. Ale vraťme se teď k tajemství Cimrmanova dlouhého kroku. Na rušičky roku 1901 zakoupil Cimrman věnec a svíci a vydal se vlakem z Prahy do Vídně, aby zjistil, zda jeho rodiče ještě žijí. Většinu cesty hleděl zamýšlený z okna a všiml si zvláštního jevu. Dobrá polovina výdačů strážních domků u tratí má špatný chrup. Někteří salutovali vlaku s tváří ovázanou žádkem, jiní cenili na cestující své bezzubé dásně. Cimrman si uvědomil, že tito lidé, upoutaní dnem i nocí k železničnímu provozu, potřebují jen šestku daleko víc než lidé ze samot. A tak i hned, co doma ve Vídni zjistil, že rodiče jsou ještě naživu, prodal věnec i svíci a za stržené peníze si nechal zhotovit speciální litinové kolo pro svůj zubařský trakař. Kolo svým profilem umožňovalo jízdu po jedné železniční koleji. Tím začala jeho dentistická mise po vechtrovnách a malých nádražích. Představíme-li si, že za 7 let oběhl Cimrman se svým trakařem celou českou a moravskou železniční síť, měřící tehdy 6820 km, a že vzdálenost mezi pražci rakousko-uherských železnic činila přesně 90 cm, je Cimrmanův krokový defekt vysvětlen. Na závěr zbývá všem dodat, že poté, co ho 1. září 1908 zaskočila změna jízdního řádu, z letního na zimní, dostal se Cimrman se svým trakařem před rychlík Praha-Budějovice a v zoufalém úprku se supící lokomotivou v zádech vykolejil v polích u staničky Středoplky. U tamního vechtra Přemysla Hajka strávil pak na lůžku celou zimu a napsal tam svou železniční Švestka, kterou vy uvidíte v druhé části programu. Děkuji za pozornost. Vážení přátelé, pozdržme se ještě u dentistického tématu. Znechucen a unaven svým zubařským trmácením po mlýnech a vechtrovnách napsal Cimrman příručku s poněkud pesimistickým titulem Zuby, pohroma huby. V úvodu se až rouhačsky obořil rovnou na pána Boha. Přiznal mu, že lidské tělo jako celek je dokonale fungujícím agregátem, až na jedinou součástku, a tou je právě chrup. Nechápal, proč nástroj sloužící k pouhému mechanickému drcení potravy obdařil stvořitel něčím tak nepotřebným a zákeřným, jako jsou nervy. Proč by zuby, ptá se Cimrman, nemohly být nějakým druhem necitlivé rohoviny, jako je třeba kopyto či kravský roh? Kousáním by se takové zuby obrušovaly, ale stejně jako například nehty, by neustále dorůstaly. Cimrman píše, i starý člověk by s takovýmito ústními paznehty dobře vypadal, správně artikuloval a bez potíží žvíkal. A co je nejpodstatnější, tato mnou navrhovaná zubní kopyta by nikdy nebolela. Podobně jako Sigmund Freud uvádí Cimrman řadu příkladů ze své praxe. Jestli pak se s pane Bože díval, zdá se Cimrman chybujícího stvořitele, když jsem v prosinci loňského roku přijel k výdači strážního domku v Poříčanech Josefu Málkovi. V boční cihlové stěně vechtrovny zela díra, jak nešťastný železničář celou noc tloukl hlavou do zdi. S jeho osmičkou vpravo dole po téhle dásni jsem svými kleštěmi nepohnul. Uvázal jsem tehdy nešťastníka za inkriminovaný zub k závoře,
A díky dobrému zpřevodování zvedl jsem ho za ní nahoru. Zud však nepovolil. Teprve když sebou visící málek trhl, jak zasalutoval projíždějící kolínské sedmičce, jeho osmička povolila. Fenomén bolesti nebyl jediným zlem, které Zimmermana trápilo. Potýkal se i s případy, kdy se k silné bolesti přidalo něco ještě silnějšího, strach ze zubaře. Velice názorně to ilustruje případem Bechtla Pekárka z Kunčic u Vrchlaví. Pekárek několikrát zoufale telegrafoval, že ho nesnesitelně bolí zub. Bylo mi jasné, že se jedná o trojku vpravo nahoře, neboť jiných zubů již Pekárek neměl. Neprodleně jsem se za ním vypravil, abych jej bolestivého solitéru zbavil. Když jsem však dorazil na místo, našel jsem Vechtromu prázdnou. Věděl jsem dobře, příšerně se mi Pekárek bojí, a tak jsem volal: Pekárku, vylez, vím, že jsi tady. A abych jej vylákal z ukrytu, uchylil jsem se i k malé lži. Pekárku má nový vynález, bezbolestné kleště. Nevěřím vám, zvol se pod podlahou. Zvedl jsem pohled poklop v rohu Vechtrovny a Pekárka jsem za límec vytáhl ven. Vtlačil jsem ho násilím do židle, sedl si mu rozkročmu na klín a stiskem čelistního kloubu jsem mu otevřel chřtán. Už se však ukázalo, jakou sílu dokáže v člověku probudit strach. Pekárek se vzepěl, smíkl se mnou do kouta a vyrazil ven. A pronásledoval jsem ho podle železničního pešenku dobrý kilometr, a když jsem už ho držel za šosy, vytrhl se mi a naskočil do kolem jedoucího osobního vlaku. Naskočil jsem též, došlo k riskantní hodničce o střechách vagónu, která skončila až na tendru za lokomotivou. Povolil jsem Pekárka na uhlí a zaklepl mu paže. Ale teprve s pomocí strojvedoucího, topiče a jeho lopaty, s lokálním anestetickým účinkem, se mi podařilo Pekárku špičák extrahovat. A já se tě, pane Bože, ptám, takhle jsi to přál? Činorodý Zimmermann se však ve své práci nespokojil jen stížnostmi na omily, když se dopustil nejvyšší konstruktér. Jeho snem byla dokonalá zubní náhrada. A problémem byl materiál. První pokusy dělal Zimmermann s ocelí. Ocelový hrub kousal dobře, byl však těžký, železo vylučovalo do úst chuťově odporné látky a v lídně nepůsobil ani ocelový úsměch. Lepších výsledků dosáhl s hliníkem, jehož měkost kompenzoval Zimmermann na kousacích plochách alpakou. Tato proteza byla vzhlednější, lehčí, dobře zpracovávala potravu, ale mezi hliníkem a alpakou vznikal elektrický článek. V ústech to vyvolávalo nepříjemné vrnění a v noci tyto zuby dokonce svítily. To bylo na jednu stranu praktické, nebo uživateli této náhrady stačilo otevřít ústa a mohl bez potíží číst. Ale na druhou stranu se rodinní příslušníci, zejména děti, těchto čtenářů báli. Vnoučata volala: babi, už nečti. Dědo, zhasni. Dá se říci, že v hledání vhodného materiálu pro zubní náhrady Zimmermann neuspěl. A pokud ovšem nepovažujeme za úspěch jeho sádrovou protézu Veselý železničář. Stejnojmená akce proběhla na trati Vídeň Praha v roce 1907 u příležitosti císařovy návštěvy českých zemí. Ministerstvo drah vědělo, že František Josef I. má rád zdravé a spokojené státní zaměstnance. Stejně dobře však vědělo, jak žalostné vztahuje chrup většiny železničářů. Proto objednalo u Zimmermanna 750 levných zubních protéz z bílé sádry jednorázovému použití. Nádražní personál si je měl nasadit právě jen na těch několik vteřin zářivého úsměvu, který pozdraví stařičkého mocnáře okně projíždějícího vlaku. Císař byl náladou na trati nadšen do té míry, že poručil Benešově zastavit, aby přednostovi stanice osobně potřásl rukou. Na to však nebyla Zimmermannova zubní náhrada konstruována. Když měl přednost a Jaromír Dušek odpovědět na císařův dotaz, jak je u dráhy spokojen, místo odpovědi mu vyšla z úst jen bílá kaše a poprskal mocnáře sádrovou drtí.
Ve hře Šestka, kterou vy uvidíte po přestávce a kterou diváci Cimrmanovi kočující společnosti zhlédli prvně o Velikonocích roku 1912, použil Cimrman jednu scénickou novinku, a to hereckou masku. Byl to bezesporu důsledek jeho cesty do Japonska. Cimrman navštívil zemi vycházejícího slunce jako dealer firmy Neres Trutnov, která vyráběla jídelní příbory. Měl za úkol přesvědčit Japonce o výhodách pojídání pokrmů vidličkou a nožem. Pro tento účel si nacvičil vtipný výstup, který pak předváděl v tokijských restauracích. Nechal si přinést dvě misky rýže, psací stroj a dvoje šakové hodiny. Stiskl časový spínač na prvních hodinách a předvedl, jak neúměrně dlouho trvá, pojídali se rýže tyčinkami. Poté uvedl vchod hodiny druhé a během několika sekund zhotl obsah druhé misky nožem a vidličkou. V ušetřeném čase pak usel k psacímu stroji a napsal báseň. Tu pak úžasným hostům restaurace přečetl. Přestože tyto básně nebyly umělecky na výši, vždyť často vznikly během jediné minuty, a přestože byly v češtině, sklízeli od stolujících Japonců uznalý potlesk. A pro zajímavost aspoň jednu z nich přečtu. Yamaha, Yamaha, s tyčinkami námaha. Fujiyama, Hirohito, příbor Neres, rychle sní to. Okinawa, Trutnov, Kurily, Tora, Tora, Tora. Během svého pobytu v Tokiu navštívil Cimrman i tradiční japonské divadlo No, kde mužští herci předvádí ženské postavy pomocí masek. Po návratu do vlasti se mu tato inspirace velice hodila. Čelný protagonista jeho hereckého souboru, Otta Plk, který po léta ženské roli v jeho hrách stvárňoval, stal se totiž s ubíhajícím časem prakticky nepoužitelným, jelikož na jeho povadlou tvář s plnou hlubokých vrásek a vysoupých bradavic bylo každé lišivo krátké. Cimrman se proto rozhodl vyřešit problém maskou. Ukázalo se, že maska přináší mnoho výhod. Jeden herec mohl v jediném představení rychlým střídáním masek zastat hned několik ženských rolí. Takto Otta Plk sehrál například šest žení Jindřicha VIII. a všechny veselé paníčky Windsorské. Z dámských masek si Cimrman postupně vytvořil celou kolekci, kterou vlastně pokryl základní ženské charakterové typy. Každá maska měla své jméno. Byly to nevinný Kvítek, blbá Julča, děvče z Julíčky, děvče z Julíčky od Neštovic, stará pana, mladá pana, surová Marta, Jana z Myslivny, Jana z Arku, zhrzená Milenka, dáma s kaméliemi, dáma s migrénou, chudokrevná Soňa, vzpůrná Aneška. Tady bych si dovolil takovou malou poznámku. Tato maska trochu dusila, takže člověk pod ní vydržel sotva hodinu. Proto ji přezdívali Aneška hodinová vzpůrná. Kolekci uzavírají šilhavá Olina, Pavlína Diblík a mužatka Irma. Tyto masky se však nakonec proslavily jinde než na jevišti a spíše v negativním slova smyslu. Cimrmanův sklad kostýmů a rekvizit byl těsně před první světovou válkou vykraden proslulou bandou xenofivky, která využila kostýmů a škrabošek ke své trestné činnosti. A tak v dobovém tisku můžeme číst smutné titulky jako Nevinný Kvítek znásilnil nezletilou, nebo Šilhavá Olina trefila omylem svého komplice, nebo Jana z Arku přepadla listonoše z Dobrušky, nebo do trezoru agrární banky se úspěšně protunelovala blbá Julča. Já vám děkuji za pozornost. Když hovoříme o hře Švestka, nesmíme opomenout jednu důležitou okolnost. Je to hra o stáří a stářím jejího autora je umělecká úroveň této hry také poznamenána. K neduhům stáří, postihujícím hlavně intelektuály, patří především dvě vady komplementárně spojené. Je to neschopnost udržet myšlenku a druhá vada neschopnost myšlenku opustit.
tady připravil pár poznámek na toto téma, tak tou první vadou trpěl například svého času profesor Zdeněk Nejedlý. Zejména na sklonku života, a když hovořil, jak se říká, z patra. On začal, dejme tomu, přednášku o husitském hnutí. A teď řetěz se nejrůznějších asociací se dostal k rekreaci jako a prodané nevěstě, plnění plánu někde třeba při výkupu brambor a tak dále. Až skončil samozřejmě tradičním poděkováním straně a vládě. Dejme tomu za dostatek citronu na vánočním trhu. Vidím před sebou hodně i mladých tváří, ty mladí možná už ani nevědí, kdo to zde někde byl. Když to my staří si dobře pamatujeme, například jeho pravidelné rozhlasové promluvy, jmenovalo se to Na okraji dne, které on v 50. letech neděli co neděli v rozhlase, nevím už přesně kolik to bylo hodin, ale myslím, že to bylo někdy dopoledne, protože kdykoliv si na ty jeho pravidelné rozhlasové nedělní promluvy vzpomenu, tak se mi vybaví vůně svíčkové, kterou moje maminka v tu dobu mé veliké radosti vařívala. Já jsem totiž jako student, já pocházím z vesnice, ale studoval jsem v Praze, takže vždycky na neděli jsem jezdil za rodiči. Vidíte, pro vás mladší asi zase otázka, proč jenom na neděli, proč ne na celý víkend. Za mých studentských let ještě nebyly volné soboty. My jsme chodili do školy, tedy měli jsme kratší vyučování, to je pravda. A také rodiče chodili do zaměstnání a také měli kratší pracovní dobu. Ale prostě muselo se do školy i do zaměstnání. Ale věříte, že nám to tenkrát ani nepřišlo? Víte proč? Protože na chalupy se ještě nejezdilo. Ta moda toho chalupaření dneska u nás rozbujela, tak ta tenkrát ještě nebyla. No, ale abych se vrátil. Tak, já sám jsem tedy na chalupu jezdil. Ale pozor, mě to nebylo chalupaření, já jsem prostě jezdil domů na ty maminčiny nedělní svíčkové. Tak, tím jsme se zase dostali zpátky k tomu našemu tématu. Té svíčkové. Tady poslyšte, ale ona to vždycky pravá svíčková nebyla. To vy, co jste tady díl, neznáte, že u nás už zase ty starší lidi zapomněli, ty mladí to ani nepamatujou. Přitom to není tak dávno, ta doba, kdy u nás bylo maso velice vzácné, zejména hovězího byl naprostý nedostatek. Já si vzpomínám, že maminka právě jako náhradu za to hovězí, tak dělávala na té smetaně králíka. Protože králík je na rynku je dostupnější, že? I když někdy ani ten králík nebyl, a teď pozor, to vás překvapí, tenkrát stačilo za chalupu na krajíček do lesa zaběhnout na čtvrt hodiny a přinesli jste plný košík liše. Liška na smetaně, že to je výborná kombinace. No a vidíte dneska, já tady nevím, jak tady u vás, ale u nás prostě v lese už o lišku nezaradíte. Přitom to byl kdysi lesní plevel. Jo, děkuji, Nejedlý, ano. Protože skutečně existují mykologické atlasy, které pokládají lišku za nejdou. Já myslím, že se právě smějete. Tady nejsem žádný smutlacha, že jo, ale liška je sice hůře stravitelná, to je pravda. Ale když se dobře upraví, výborná jedlá houba. Takže to je nesmysl, pane kolego. Tak, ale teď jsme to přestali. Jo, ano, tak to husitské hnutí. Podívejte se. Názory na tuto epochu se skutečně různí. Proti dřívější jednostranné glorifikaci husitského hnutí. Je pravda, že ta glorifikace se opírala o Alojze Jiráska i o Františka Palackého. Ale my se dnes skloníme spíše ke kritičtějšímu pohledu na husitské hnutí. Tak jak ho zastával například ve svém díle za komunistů zahodovaný
český historik profesor Josef Pekař. Pekař, pro vás mladší, už asi úplně neznámý jméno, víte. No. Já si vzpomínám, takovou malou odbočku, pane kolego. Já si vzpomínám, že když jsem ještě pravidelně přisedal u přijímacích zkoušek na filozofické fakultě, dneska už nedám nevím, proč nezvolím. No, ale tak měli jsme tam jednoho uchazeče o studium, který právě dostal otázku na historika Josefa Pekaře, ale bohužel neřekl jsem mu historik Josef Pekař. Pověřte studente, že co víte. Ne. Jeden z komise na něj jenom takovým ukázal, prostě nám řekl Pekař. Co takhle myslíte? Pekař. Jeden student se zarazil, nevěděl mnohem, co se po něj chce. No a potom, že čirou náhodou byl asi měsíc předtím na brigádě v pekárnách. No ne, ale poslal, nebyl to hloupý chlapec, byl z Prahy. Víte, já vás možná mystifikuji, jestli ho nebyl z Brna. Ne, z Prahy byl, ano. Určitě z Prahy, když si vzpomínám, Pražák, to je jasný, Pražák. Pražák. Profesor Albert Pražák. Vidíte, zase nedoceněná osobnost. Nejen tedy literární vědec, ale i předseda České národní rady. Víte, oni to v tom pražském povstání, v tom vytačním cátem roce, květnu, že? Tak bude zase výročí. Oni to neměli lehké. Vezměte si třeba jenom otázku Vlasovců. Co to bylo na konci druhé světové války u nás za problém? Protože Rudá armáda za dveřmi a v Praze Vlasovci. Já tedy jsem tolerantní. Pro mě, za mě, ať si každý chodí ostříhá, jak chce. Tady, pokud se nebo tu hlavu úplně neoholí, že jo? Ty holé lepky u nás, to je teď moda veliká. I když ale byl spravedlivý, jsou i opačné extrémy. Já například mám synovce, ten musí naopak vlasy dlouhé jako ženská. Když je splétá, takových těch cuvíčků, znáte se to? Spasnatí to, umít se to nedá. Já říkám, kde je hygiena? Ano, je to vyčerpávající, mám. No, takže nakonec jsem si řekl, co se budu rozčilovat, že jo? Je to jeho hlava, já mám se svou hlavu starostí až na hlavu. Vážení diváci, na závěr před přestávkou si zaspíváme. Objevili jsme Cimrmanovou píseň s železniční tematikou. Patří do rodu písní kramářských a vyznačuje se tím, že je neobyčejně dlouhá, její melodii tvoří pouze dva tóny a to prosím s intervalem pouhého půl tónu. Jaroslav Kulník, který píseň rekonstruoval, je na rozpacích, zda je to známkou Cimrmanovy geniality, či stařeckého úbytku tvůrčích sil. To nakonec posoudíte sami. Děkuji vám. Šel nádražák na Mlíčí. V 16.05, když projel nákladní vlak na Prahu, uchopil hradlař Karel Perka muž, opustil pracoviště a vydal se po trati. Byl klidný slunečný den. Traťový svršek se zelenal bohatými trsy od vedlých pampelišek. Požičí, požičí, šel nádražák na Mlíčí, mezi Pražce. Než příští vlak profičí, bude více králičí, dávno v tašce, dávno v tašce. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Jak Berka potřezával drsy Mlíčí, všiml se, že není na trati sám. Nedaleko vjezdového návěstí byla svačená.
vyrážil Marie Resolou, která pevně rozkročena v kolejišti plnila míčím svůj proudění koš. Nádražák zakřičí, kam to chodíš na míčí, kam to chodíš na lupení. Starej se o sebe, řekla Marla pro sebe, ale Berka hluchý není. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní bláveci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní bláveci. Radla Streskové vysvětlil, že na míči, které je drahé, má nárok, on je využit také drahé. Ale žena se dál ohádala kudličkou. Když mu pak doslova pod rukou odřízla nejlepší trs, Berka zrukl a v slunci se zablízkl jeho nůž. U božáku za rudlí, chceš-li, tak pojď na kudli, a jsem boňácká, ty smije. Dráze patří mašiny, všecky pražce a šíny, ale míčí obecní je. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Tou dobou je zmíněnou tratí ve své služební drezíně inspektor jinozápadní dráhy Václav Kulihrach. Byl to čerstvý vdovec a kochal se pohledem na tu naši malebnou českou krajinu. Ještě, že se vybral inspekční cestu právě dnes. Na nože, nedošlo jen proto, že z čista jasna věl mezi ně. Inspektor státní drah, doktor Václav Kulihrach, na drezíně, na drezíně. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Kdo z nás Čechů není chovatel, ani inspektor nebyl výjimkou a proto měl pro oba zápasící pochopení, aby zabránil dalším sporům, všechno ničí zabavil, nebo měl doma malo vstavní českých strakáčů a svět, inspektor se si rád sporoval se svou zakrněným. Povídá ty kadle, ty máš službu na hradle, ať už si tam, ať už si tam. Vás madlo, s očima jak zrcadlo, doufám víckrát nenachytám. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Na Plešutkem se rozhostil malý podvečer. Koleně se dořáte a plným sloucem se leskly a zůb nad nimi se tetel. Delikátní sloky podali dneky, jučeli svou monotónní písem dále. Doprovázen mu stáka ten slyšku a z motohrou chráněného železničního přejezdu. Dobře to dopadlo, Berka spěchá na hradlo, aby pohnul se maforem. Když návěst předlíná, jede kolem drezína a vnímadla s inspektorem. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnání švarní mládenci. Špatné povolání tohle vechturování, ale až na tu samotu. Proto jsem rád, když tu nějaká cestující osoba vystoupí a prohodí se mnou pár slov. S okolím se stýkám hlavně jen služební telegraf, ale po telegrafu to není od srdce. Taková živá cestující osoba, to je něco jiného. Ona něco řekne, já něco řeknu, nebo třeba ona něco řekne a já se zasměju, anebo já něco řeknu a ona se zasměje. Ale taková cestující osoba, jako je tamhle motička, tak to zas skoro je lepší telegraf. No u motičky to máte. O něco řekne, o něco řekne. Já chci něco říct, o něco řekne. Já chci zase něco říct, ale on zase něco řekne. Jsem rád, že spí. Za 5 minut přijede vlak a já bohužel musím zavřít závory.
Ne, že bych je zavíral nerad, ale zavírám je nerad, když je to někdo takový, jako támhle motička. Nepřijel jsem, jak? Ne, neříkejte nic, nepřijel. To by se tady tak nestál, protože Přemek by se s vámi, jak se patří, pořádně přivítal. No, to on vždycky, dovolíte, abych vám potřásl pravicí a už je zleš. No, co vám budu vykládat, nakonec uvidíte sám. Jo, už jste se smířil s tím, že vám nemůžu říct, proč jsem tady. Já vím, že jste okukoval ten můj pytel, co? A říkal jste si, proč ten člověk cestuje s tím prázdným pytlem? No, asi pro něco jede. A možná, že jste do něj i nakouk, ne? Ale to nakouk správně, jenomže pro co jede? No, a to vám právě nemůžu říct, protože to by se bratranec zlobil, no. Říkal jsem vám, že Přemek je můj bratranec. No, říkal, no, protože to není žádný tajemství, že jo? Tajemství je, proč jsme se sešli právě tady, no. Ale netrapte se s tím. Přijede Přemek a dozvíte se to, no. Jedenáctka, heleme se. A zastavila. Tak to musel někdo požádat. Dobrý den. Dobrý den. Tak vy jste nový Vechtr. Ano, již třetím rokem. Dovolíte, abych vám potřásl pravicí? No ale to musíte človíčku zvednout čranky. Promiň. Ano. No ano. Všechno jako zastará. Vechtrovna, švestka, šranky, hrad. Jestli pak do té mladý muži, kdo tenhle hrad postavil? To vím, nějaký hájek, co tu sloužil ještě před Fialou. A jestli pak víte, kdo tamhle na tom místě udělal patou důlek a vypliv do něj švestkovou pecku? Taky hájek. A teď nejtěžší otázka. Jestli pak víte, kdo jsem já? To tedy nevím. Taky hájek. Přemysl Hájek, Vechtr ve výslužbě. Kamil Patka, Vechtr ve službě. Ano, těší mě. Tak já budu muset zapsat ten vlak? No jo, to je nutný po odjezdu vlaku i hned zapsat. Ale píšu pravou rukou. To je krásné. Co jste říkal? Že píšu pravou rukou. No to já taky. Není nic zvláštního. Většina lidí píše pravou rukou. Takže bych šel dovnitř a zapsal to. Víte co? Já půjdu s vámi. Protože tady možná najdem ještě moje zápisy. No ano, podívejte, tohle je můj rukopis. Dodnes krásně čitelný, co? Tohle to je Fialův rukopis, to už je horší. No ale taky čitelný. Jen když to je na mě se neobížejte. Slyšte, Kamile, tedy mezi námi, víte, že vy máte opravdu nečitelný rukopis? Když píšu levou rukou. Vy píšete levou rukou? A jste říkal, že píšete pravou? Jak kdy? To je těžký, když si neumíte vybrat ruku. Ano. Nechcete si sundat ten ruksak? Je, vidíte, já mám ještě na zádech ruksak, pomohl byste mi s tím pofruhem tady. Ten jsem koupil v Praze. V Kotcích, je lehkej, jo? No docela jo, takže bychom ho někam položili. Jo, máte pravdu, pojďte dáme ho tadyhle ke Karlštejnu, ať je po ruce. No ale človíčku. To mi budete muset asi pustit ruku. Víte, ona srdečnost je pěkná vlastnost. Ale nic se nesmí přehánět. Jste rád, že jsem přijel, já to znám. Nejste ženatý, vidíte? Ne. No jo. To je osud Vechtrů, věčně sám. Nemůže se někam hnout, ani do hospody, ani na houby. Pořád přikovaný k závorám a k telegrafu.
nikdo ho nezastoupí a jiný to hochu nebude. Ale proč myslíte? Jsem zdravý, mladý. Taky jsem si představoval, že mi tu jednou vystoupí z vlaku hezká, hodná, věrná, milující, cestující. Tedy cestující osoba ženského pohlaví, samozřejmě. Chytrá, pracovitá, vařit by uměla, šranky by uměla, mrzovku by uměla. Ano, ano, vystoupila mi tu jedna. Měla všechno, jak jsme říkali. Hezká, hodná. Ano, ano. Jenom tu jednu důležitou věc. Věrná, milující, cestující. To všechno bylo. Jenom jedna jediná maličkost to zhatila. Vaření. Morzeovka. Nezvládla. Nezvládla. Chtěla, snažila, plakala, nezvládla. Dám vám příklad. Povídám, Hermínko, tečka znamená E. To pochopila. Druhý den probíráme měkké I, že dvě tečky, měkké I. Já ji nezahlcoval, jedno písmeno za den jsme brali. Kontrolně se zeptám, Hermínko, dvě tečky, co je to? Víte, co odpověděla? Měl jsi asi smůlu, ale já věřím, že jednou tu zastaví ten první vlak. A chtěl bych, aby to bylo děvče, krev a mlíko, blondýnka s černou sametou stuhou ve vlasech. Blondýnka, krev a mlíko. Vy máte ale požadavky. To se s tím ženěním rovnou rozlučte. Tak jste se přijel podívat po letech. No jo, přijel, to víte, chtěl jsem všechny tyhle železniční věci. Ale hlavně jsem se přijel podívat na to, na... Tak. Ale teď, kdybyste mě zabil, nevím, na co jsem si to přijel hlavně. Na vechtrovnu, na šránky. To taky, ale hlavně na to. No myslím tak vůbec. Na koleje, na hrad, co jste postavil. No jmenujte ještě, jmenujte ještě. Na tuhle švestku starou. No ano, díky, Kamile, díky. Hlavně kvůli tomuhle stromu jsem přijel. No to se nedivím, ten má dobrý švestky. Co nesmím, tak zavařím, nebo usuším a i povidla z nich dělám. Ano. Tak s tím je konec, Kamile. No proč myslíte? Podívejte se, kolik jich letos zase má. Má. Ale vy už je sklízet nebudete. Tedy, neříkám. Když nějaká spadne a vy se berete, jako bych nic neviděl, nejsem nelida. Ale tuhle švestku odjakživa česal vechtr, fialej česal. Fiala ano, protože za fialy byl drážní inspektor nastoupil už po smrti. Ale já, který jsem tu švestku zasadil, jsem ji nikdy nečesal. A kdo ji teda česal? Inspektor nastoupil. Jen si to zkuste představit, Kamile. Vždycky, když přišel čas švestek, zastavila tady na koleji drezína, vystoupil, nastoupil. Nastoupil nebo vystoupil? No, nastoupil, vystoupil. Co je na tom složité? A s ním čtyři jeho haranti. Teď se na to vrhli. A ten strom, který jsem zasadil vlastními ústy, kropil vlastním potem a hnojil Kamile vlastníma hnojivem, mi před očima očesali do poslední švestičky. Pak zase naskládal ty tašky, ruksaky, košíky a haranty do drezíny. Nastoupil, nastoupil. A to je doufám jasný. Řekl za rok naschledanou a pak to ještě nahoře vykázal jako revizi. Že si to nastoupil, dovolil. Nastoupil, dovolil. Očesal, naložil, odvezl, vykázal. To je smutné. Je. Ale má to šťastný konec. Pro vás tedy ne, vy jste dočesal. Jak to? Já jsem vám totiž neřekl to hlavní. Poslechněte si, co mi odpověděli z ministerstva na mou žádost.
Ministr železnic prodává panu Přemyslu Hájkovi, Vechtrovi VV, švestku v zahrádce u staničky Středopoky za 12 korun rakouských. Nebudu-li strom odčesán do 30. září do 6. hodiny odpolední, což je dneska, propadá úroda dráze. Vedoucí oddělení stromy utrati, Krištof nastoupil. Nastoupil je na ministerstvu. Vždy jste říkal, že je po smrti. Nastoupil Richard je po smrti. Tohle je Krištof, jeden ten jeho harant. Bydlel v Polžicích, teď se přestěval do Bezdruži. Tak říkáte tedy, že já už neochutnám. Ale neříkám, že neochutnáte. Říkám jen, že tou úrodou disponuji já. A co žebřík? Co žebřík? Žebřík vždycky stával za Vechtrovnou. No stojí tam, vidím ho. Ano, ale to je drážní žebřík a tím zase disponuju já. Klidně si s ním disponujte. Opřete se ho třeba tady o ten telegrafní sloup, jste si nahoru, dolů. Já ten váš drážní žebřík nepotřebuji. Jestli pak víte, milý disponente, kdo přijede příštím vlakem? Ne. Sváťa Pulec, říká vám to něco? Ne. To bude on. Sváťa Pulec, slavný český horolezec, zvaný Bivak, sedmkrát pokořil Milešovku. Dneska pokoří švestku. Ošlehaná tvář, ostříží oko, jasná mysl, tělo jeden pletenec svalů, čili žádný primitivní drážní žebřík. Ale lana, kladky, závory, háky, skoby, závory, cepíny, závory. Držíš? Držím. Můžu? Můžeš, zkoušej. Zkouští, máš ho? Mám. Vy jste mě tak vyvedl z konceptu, že teďka musím zapsat příjezd zároveň s odjezdem. A mělo se to udělat zvlášť. Sváťo, Bivaku, jsi to ty? Jsem. Co se ti stalo? Člověče, já spadl z Milešovky. Na hlavu. Po osmí se mi to už zkrátka nepovedlo. A co moje švestka? Ale všechno mám. Lana, kladky, háky, skoby. A mám to i v čem odvíz, podívej. No. To je paráda, co? Tak, to je výborný. Tak tě tady vítám, Sváťo. Rád tě vidím, Přemku. Já vůn! To je let, co jsme se neviděli. 30 let ho znám. No jo, 30 let se znám. Vím to a zase do toho spadnu. Jsem ho odpadlej na hlavu. Co říkáš? Ale o tý Milešovce, jak no, jsem spadnul. To je malér. Ty Přemku, už jsi se tady se všema přivítal? No jo. A co tady, tady je jenom mladý Vechtr. Co tady ten pán, jestli pak jsi mu podal ruku? Ježišmarja, víš, kdo to je? To je můj bratranec Motička. Já si ho vůbec nevšim, já myslel, že je sádrovej. No, ale koukám, že spí, nebudeme ho budit. Pojď. Ale to by ho mrzelo, kdyby se mu ani ruku nepodal. Pojď, probudíme ho. Prosím tě, to má čas. Ale jen si nemyslím, očišem švestku, odjedem, on se potom doví, že si se s ním ani nepřivítal. Sváťo, já jsem tak rád, že jsi tady, kamaráde. Ne, ne, tohle si nemůžu vzít na svědomí. Prosím, pane Motička, haló. Podívejte se, jaký mám čitelný rukopis, když píšu pravou rukou. Pane Dráha, mohl byste nám zbudit pana Motičku? No to bych nedoporučoval. Jsem rád, že spí. Ale tady můj kamarád by se s ním rád přivítal, rozumíte? S vámi se nevítal. Vítal. No tak aspoň víte, o čem mluvím. Ano, ano, smáte. Pane Motička, probuďte se. Ale to jste nemuseli. Ale nekecej a pěkně bratránkovi podej ruku. Přemek! A jako...
to mi ani ruku nepodáš? Vlastní bratrane? 10 let jsme se neviděli. Podívej se, Všemku, jsou národy, který si ruce vůbec nepodávají. Například Japonci. Ukloní se a dost, no. Nebo křováci. Ty vystrčej hlavu ze křoví, zamávaj a zase zalezou, no. No, tak se do toho dáme, ne? Nebo eskimáci. Vynosej rukavice. Palčáky a sundavej si v té zimě rukavice, že jo? Do čeho jako myslíš se dáme? Tak si třou nos o nos. Přece kvůli čemu jsme sem přijeli? Protože to je to jediný, co jim z těch kožešin kouká. Hele, kvůli čemu jsme sem přijeli? Ty to nevíš. No, vím pravděpodobně. Ale momentálně mi nechce naskočit, co máš konkrétně na mysli, víš? No, přijeli jsme sem kvůli tý tvý švestce přece. Švestce? No ano, díky svátí. Podávání rukou má taky svoje pravidla, nemyslete si, to neznamená jenom vystrčit ruku a hotovo, ne? Jak byste viděl, hele. No, tak v první řadě by to chtělo žebřík. Dáma podává ruku vždycky první. Tak to bude kámen úrazu, sváto. Pokud ovšem před ní nestojí jiná dáma. Je tady totiž disponent. Starší dáma podává ruku mladší dámě, nikdy naopak. Co jsi říkal? No, že starší ale dáma... Ale ty ne! Že je tady disponent. A to znamená co? To znamená, že záleží na mě, komu žebřík půjčím a komu ne. Právě jsem se na to ptal kolegy ze sousední stanice a on mi tady jasně sděluje, že bych byl blázen, kdybych vám ho půjčil. Kdo to psal? Výpravčí Tumpach. Tumpach! Tak on ještě slouží, dědek stará. No to je ale rukopis. Rozklepaný je to rovnou, tečku čárku neudělá. Milý Kamile, přede mého telegramu přijme srdečný pozdrav ze sousední stanice jinýmu bych žebřík půjčil, ale Hájkovi naser. To vy si dovolujete? S Tumpachem takovéhle věci? Služebním telegrafem? Helejte se, drážní telegraf slouží výhradně k služebnímu styku. To byste měl vědět. Jakákoliv soukromá sdělení jsou nepřípustná. Ale to není žádné soukromé sdělení. Ne. To je vyžádaná služební informace stran drážního žebříku. Pán podává ruku dámě jedině tehdy, pokud je tato tak mladá, že by mohla být jeho dcerou. Ale Přemku, vykašlem se na jeho žebřík, hodíme tam lano. Slušný chování, to je celá věda. Na co lano, sváťo? Potom jsou celý knihy. No na větev, hodíme lano přes větev a přivážeme na něj košík. Počkej, sváťo, počkej. Ty zase vidíš jenom ty své horolezecké věci, ale my teď tady řešíme úplně jiné problémy, víš? Jaké problémy, proboha? No, že nemáme žebřík. No. A ty no, mluvíš... teď o tom mluvím přeci. Ty mluvíš o nějakém lánu a koši, já mluvím o žebříku. No, ale to spolu souvisí. Jak to spolu souvisí? Přemku. Ty nevíš, proč jsem přijeli, já s košem, ty s ruksakem a motička s pytlem. A je to venku. Říkal se vám, Kamile, že až přijede Přemek, tak se to dozvíte. No, Přemku, řekni mu, proč mám ten pytel. Ty máš pytel? A na co ho máš? To možné. Přemku, vzpamatuj se, když jsi říkal, že se rozdělíme na 3 díly. A co na 3 díly? No švestky přece. Jo, švestky, no ano, díky. Díky, svátíku, díky. Takže, Kamile, a teď rozhodné slovo.
vy nám ten žebřík nepůjčíte? Ne. Čestné slovo. Čestné slovo. Pane Bože, za chvilku přijde 12 závory zavřít, do knihy zapsat. Tak sváťo, žebřík definitivně padá, víte, Kamile. Já musím zavřít ještě. Lidně, zavírejte. Ale my se bez žebříku obejdeme, košíček zavěsíme na, přivážeme na lano, přelodíme přes větev a můžeme česat. Já musím zapsat ten příjezd, pane Hájek. To jak vás znám, tak budete zase zapisovat levou rukou, co? No radši bych to zapsal pravou. Zváně půjdu podívat, jestli to bude lepší než posledně. Poslouchejte, pane Pulec. No, prosím. Já jsem znal nějakýho doktora Žábu. Nejste vy jeho syn? Ne, můj otec byl taky Pulec. Otec Pulec, dítě Pulec, to jsou dneska věci. Takže Kamila, vy nejenže píšete levou rukou, vy tou rukou i salutujete. No. Za nás netrpěla ani leváků. Dovolíte, abych vám potřásl pravicí? A zdar, panenko. Dobrý den. Dobrý den. Promiňte, že jsem se hned nepředstavila. Jmenuji se Emilka Neubertová a sloužila jsem v Praze na Královských Vinohradech u pana továrníka Rosensteina. Milost pán pořád, Emilko sem, Emilko tam, Emilko sem, Emilko tam. A potom? No pořád, Emilko sem, Emilko tam. No dobře, a co dál? No najednou jsem chodila s autěžkem. Milost paní povídá, Emi, tady máte na dráhu a jeďte na venkov. Tam se spíš najde někdo, kdo by si vás vzal. Tak jsem šla na nádraží a koupila si jízdenku na venkov. A proč jste právě vystoupila v naší stanici, kde vlak staví jen na požádání? To bylo tak, ve vlaku jsem potřebovala na toaletu, ale kabinka byla obsazena. Pohlednu z okna a vidím venkov. Tak jsem požádala. No, jednu starost bych už měla za sebou. Tak teď ještě, aby si mě někdo vzal. Vy jste starý. Vy jste ještě starší. A co vy? Tak co o to, hezká jste, stále veselá? Pocházím z veselí na Dlužnici. Ale jestli tomu dobře rozumím, vy jste doteďka chodila s soutěžkem, a teďka byste chtěla chodit se mnou? To abych asi nemohl dělit se o vás soutěžkem. Pozor, pozor, vemte si Mohamedány. Tam jeden muž má třeba 8 žen. Ale zase se mu postarají o to hospodářství, o ta pole, o ten dobytek. Kamile, outěžek znamená, že tady slečna čeká dítě. Aha, a ono přijede sem. To dítě je pravda na cestě, ale nejede vlakem. Jde pěšky. Kamilko, Emilko, kdy to čekáte? Za 4 měsíce. Že byste na něj 4 měsíce čekala? Stanička to je malá, čekárna tu není. Poslouchejte, chovat dobytek, to je starost. O tomu se nesmějte, slečno. Kamile, za 4 měsíce se tady Emilce narodí dítě. No vidíte, tak o dítěti ve elektrovně, to jsem neuvažoval. Nepřekáželo by tady provozu? No, ze začátku jo, v noci to řve, budí vás to, potřebuje nakrmit, přebalit. Podojit. Močůvku vyvízt. No ale až to dítě vyroste, tak by mohlo stahovat šranky, telegraf obsluhovat, ne? Já bych nebyl tak hrka, milé. Podívejte se. Rosenstein ovdoví, bude bez dětek a začne se schánět po outěžku. Vám to dítě mezi tím přiroste k srdci, nebudete mu ho chtít dát. A takové spory o dítě se kolikrát táhnou léta.
To dítě je třeba už penzista. A ten spor o něj pořád běží. Vy platíte ty soudní výlohy a ten spor běží a vy platíte a platíte. A toho rozsudku se možná ani nedožije. Aha, tak to já bych radši vlastní dítě. Nezlobte se, Emilko, líbíte se mi, hezká jste, ale budu si muset počkat na jinou. No nevadí, mám ještě 4 měsíce čas. Nevíte, kde bych se mohla optát? Ano, běžte touhle cestou do Kostelce a zeptejte se v Lihovaru. Tam jsou chlapi pořád v náladě. Dobře, tak děkuju a nashledanou. Nashledanou. Byla hezká, ale můj ideál to nebyl. Blondýnka, krev a mlíko s černou stuhou ve vlasech. Teda chlapi, řeknu vám, já jsem měl co držet před tou slečnou, jaký my tady máme élend. Vždyť se rozhlídněte okolo sebe. Tady nějaký pozejky, košíky, ruksaky, želka. Kdo to sem natahal, ty krámy všechny? Motička, na co máš ten starý pytel? Vám se divím, mladej, že tohle to tady trpíte. To byste za mě stát nemohlo, to vám teda garantuju. Teda ne, svátku. Šenko, já jsem taky padlý na hlavu. Ale kam se na tebe hrabu? No to je těžká skleroza tohleto, co ty máš. Tak prosím, on si nás sem všechny sezval, já si kvůli tomu pořídím vozej a celá ta výprava je k ničemu, když se k tomu takhle stavíš. Jak se vám tomu jinak stavět, teď já jen chci, aby tady byl pořádek. Ale pořádek. Protože dráha, a to on ví, je založená na pořádku, víš? Chlívkem u vechtrovny to začíná a srážkou vlaku to končí. Tak je to. No, Přemku, znova. No. Koupil si co? No. Strom. Je to co? Švestka. No. Pozval si koho? Nás, abychom ho co? Očesali. Poslední možnost je kdy? 30. září, 6 hodin odpoledne, což je dneska, čili máme do večera co dělat. Věřili byste tomu? Co já jsem to za člověka? Tak prosím, koupil, vymyslel, zorganizoval, sezval, neudržel a ještě vynadal. Takže svátiku, dáme se do česání toho stromečku. Co bys říkal takovým nápadu? No jistě, no, bože mu. Žebříček máme, Kamílek ho jistě rád půjčí, víte Kamílku, co? To nemá cenu, já jedu domů. Ale počkej svátě, já vím, žebřík to je potupa pro horolezce, chápu, jasný, ale podívej. Vem to zase z druhé strany, když už tady ten žebřík jednou je. Nepůjčí žebřík, Vechter, jasně to řek? No tohle je těžká skleroza. To mě něco říkalo Pulec, nejezdi tam. Vy jste Pulec? Já jsem znal nějakýho doktora Žávu. To nemá cenu, já jdu domů. Ideální strom, tady to uvidí slepej. Doktor Osrfal, klub českých turistů. Klub českých turistů. Sváťa Pulec, těší mě. Dovolte, abych vám potřásl pravící za všechny ostatní. Takže nikomu jinému už teď ruku podávat nemusíte. Ale to já rád stisknu ruku všem. Víte. Doktor Wasserfall. No já bych. Ale nota. Jak myslíte, Kamil Patka? Podívejte se, pane doktore. Víte, s tím podáváním ruky jsou národy, který si ruce vůbec nepodávají. Například Japonci. Ukloní se a dost. To jde o zvyk. A vy byste se toho zvyku měl co nejdřív zbavit. Mě podat ruku ještě jako poslednímu. A potom s ním jednou provždy skoncovat. Ale prosím vás, jedno podání ruky člověka nezabije. Mám pravdu, pane? Nejistě.
nejsme Japonci. Slovan, Slovanu. Vidíte, pane Wasserfall. Vždycky rád rukou zatře se, co? A má co chtěl. Varovali jste ho. Varovali. Ten bude vzpomínat na Japonce. Já dělám turistické značky, pánové. Tady se bude chodit po červené. To je užitečná věc, vlastivědná. Ano, ano. Ano, člověk vystoupí z vlaku, uvidí strom, na něm červenou značku a hned bude vědět, kudy jít. To je pravda. Pane Vechteru, nemáte nic proti tomu? Ne, pro mě, za mě. Děkuji. Pane doktore Wasserfalle, Kamila neposlouchejte. On měl správně říci, mě se neptejte, protože ten strom mi nepatří. Ten patří panu Přemyslu Hájkovi z Prahy, víte? Aha. Tak je to. Aha, ale já přece kvůli tomu nepojedu do Prahy. Nemusíte nikam jezdit. Přemysl Hájek stojí před vámi. No tak to mám štěstí. To teda máte. Pane Hájku, no? Na kmeni vašeho stromu bude první turistická značka, kterou turista, vystoupíší z vlaku, spatří. Blahopřeji vám. Děkuji vám, jsem velice rád, že taková důležitá věc bude právě na mém stromě. Ano, tak já bych otevřel ty pixely s barvami a dáme se do toho. Moment, moment, Přemku. Ano. Nebylo by lepší tu značku udělat až potom? Po čem? Lezeme přeci nahoru a umažeme se od barev. Proč? Musíš počítat s tím, že ta barva bude nějakou dobu schnout. No ať schne, mě to nevadí. To tady budeme celou tu dobu čekat. Pane Wasserfall, jak dlouho taková barva schne? 48 hodin, když je dobré počasí, ovšem. No vidíš, a my máme čas jenom do 6. Ty někam spěcháš, já mám to. To nemá cenu, já jedu domů, pomůže mi někdo do vagónu. Ježíši Maria, teďka mi tady projel vlak s otevřenýma šrankama. No ale proč nezastavil? No to musíte říct, když chcete nastoupit, abych mu dal signál. Já nevím, Sváťo, proč ty se hned urážíš? Vždyť jenom přátelsky debatujeme, vidíte, pane doktore. Poslední slovo, Přemku. No. Chceš tu švestku očesat nebo ne? No vidíš to, Sváťo, vidíš to. To si nemohu říct panu Wasserfallovi hned. On by chudák věděl, oč jde. Já bych se možná taky chytil. Pane Hájku, pane Hájku, jak bych vám to? Pozdravili jsme se, poblahopřáli si, vy souhlasíte s umístěním značky, takže teď už bychom se mohli pustit, ne? Myslíte jako pustit se do práce? Myslím to uvítání, že bychom už ukončili, jak si? Počkejte, pane doktore, nevnášejte nám sem zase další problémy, buďte tak hodně. My teď stojíme před naléhavým úkolem, Sváťo, poslouchej, očesat švestku a jsme velmi rádi, že to víme. Jen aby nám to vydrželo. Ti Japonci, jak tady pán říkal, ti mají dobré zvyky. Proto oni jsou tak výkonní. Nazdar, mládenci. Já jsem Jenny. Dramatická spisovatelka a sufražetka. Jak se jmenuješ ty? Patka. Křestní, křestní. Kamil. Nazdar, Kamile. Líbíš se mi. Já jsem Jenny. Nevstávej, klidně se. Jak se jmenuješ? Blažej. Nazdar, Blažeji. Nelíbíš se mi. Já jsem Jenny. Nevstávej, klidně se. Jak se jmenuješ ty? Svatopluk. Nazdar, Sváťo. Líbíš se mi. A co vy, kluci, že se tu držíte jak dva buzeranti? Ani nevíte, milá stečno. Týkej mi, Edo. Ani nevíš, milá stečno, jak tě rád vidím. Edo, na rovinu. Líbíš se mi, ale to ruko mi koukej rychle pustit. Vždyť vy, chlapi, nevidíte ženský rovnocennýho partnera, ale jenom ten sexuální objekt. Přitom vás v mnoha ohledech převyšujeme. A
Ale já to myslím jen pro tvoje dobro, slečno. Nežvaň o dobru. Normální chtíč je to. Já ti klidně pustím, Jenny, ale pak to bude horší. Jestli dovolíte, pane vodopá, já vás vystřídám. Měli jste naskavě předal tu ročku. Sakra chlapi, co to se mnou vyvádíte? To je už vážně hraničí. S tebou jsem si potřásla. Kamile, to se nehodí podávat dámě ruku dvakrát za sebou. Co tě sem Jenny přivedlo? A co? Červená značka. Jdu po ní a najednou šlust. Značka v hajzlu. Podívejte se, jak oni tu ruku nepřirozeně svírá, Kamile. Nejsi tady taky sám. Tak dost. Takhle se nikam nedostaneme. Jenny, já jsem slyšel, že vy, sufražetky, nosíte obě ruce v kapsách jako chlapi. No to je pravda. No tak mohla bys nám to ukázat? Já to ještě nikdy neviděl. No to bych mohla, hele. Šup, a je. Fajn, takhle zůstaň. Mně se to teda nelíbí. Tak po mé červené značce si přišla. A ty jsi organizovaná nebo divoká turistka? Jsem divoká. Vždycky jsem si přál mít ženu, která by byla trochu divoká. Ano, no ale to já si musím zapsat. Pozor, mladí zaměstnanci drah touží po zdivočelých ženách. Jako spisovatelka totiž sbírá materiál pro svoji novou hru. Už jste slyšeli o hře Louny? Ne. O hře Louny? No ano, o hře Louny. Stav vody na českých tocích v 7 hodin ráno. O hře Louny, tam bývalo ryb. No jasně. Ale nemyslím o hře Louny. Mluvím o hře Louny. O své nové hře, která se jmenuje Louny. Je to o mladém převozníkovi na ohři. No ale tak v tom případě bych to klidně nazval o hře Louny. Když už tam ta řeka jednou je, ne? Oho, no jo, to bude lepší, to asi teda opravím. Takže o hře Louny, činohra. Vypravujte nám ohře Louny. Tak co bych vám tak ohře Louny řekla? Ne. Teď jak to slyším, vidím, že to není dobrý název. Bude se to jmenovat zase jenom Louny. Takže Louny. Tak, ohře Louny. Mladý převozník Helmut vozí již 50 let na své pravici. Promiň, slečno spisovatelko, ten Helmut. To je Němec? Ježiši, nepřerušuj! Tak je tu švestku do smrti neočeše. Přátelé, slibme si, že do půl hodiny začneme česat. Půl hodiny tady ještě počkám, ale pak se mnou nepočítejte. Ne, Helmut je Čech, ale má německé jméno. No tak to u mě není žádný Čech, jako tamhle Wasserfall. No, Čech! Čech ten má mít český jméno, no, proč nejsi vodopád? Wasserfall, že se nestydíš? Jako dítě jsem byl vodopád, ale to věčné pokřikování spolužáků, první pád, vodopád, mě tak iritovalo, že jsem se dal přejmenovat. Pravda, pak jsem přešel na německé gymnázium, že? A bylo to tu zás, Ersterfall, Wasserfall. To další přejmenování, to už mi nepovolili. Tak já nevím, chcete slyšet o hře Louny nebo ne? Já ano, ten mladý převozník trochu připomíná mne, také tu léta sám a sám. Takže, mladý převozník Helmut vozí již 50 let na své pravici. Promiň, jeden dotaz. V kolika letech ten Helmut s tím převoznictvím začal? No já nevím, pak ve 20. Nerad bych vypadal jako hnidopy, ale počítám, že mladýmu Helmutovi bude tak kolem 70. Když ve 20 začal a 50 let to dělá, kluci, mě to pálí. No jo, to mi nějak ujelo tohle. Takže starý převozník Helmut doufá, že se jednoho dne objeví na břehu Ohře dívka jeho snů, první láska. Jako já. Je plachý. Jako já. Je neskušený. Jako já. Ještě panic. Kamile, žádná poznámka. A ženy, a umíš Morzovou abecedu? Uměla bys si zatelegrafovat, ale bez pomoci, třeba slovo vlak? To jasný, dávaj pozor. Vinobraní, lupíneček, akát, krákorá. Výborně, a líbilo by se ti tady na tom opuštěném... Počkej, nezatahuj do toho svoje osobní zájmy.
Slečno spisovatelko, jak to bylo dál s tím Helmutem? No dobrá, jednoho dne se Helmut dočká. Na jeho pramici vstoupí dívka jeho snu. Ano. Je vysoká. Ano. Stepilá. Ano. Vítr si pohrával s kadeřemi. Ano. Na jejich svalnatých lítkách. To mluvíš o Helmutovi teď? Ne, je to Květa Hošek. To snad Hošková, ne? My sufražetky žádné ova neuznáváme. Já například jsem Jenny Suk. Ty Suk, jak to bylo dál s Helmutem? Pánové, upozorním vás, že čekám ještě 15 minut, pak jedu domů. Mám konec, ale nevím, jestli to snesete. Vy chlapi jste totiž děsný měkoty. Ale jen do toho my už něco vydržíme. No dobře. Tedy Hošek, Květa Hošek nastoupila na Helmutovu pramici svým typicky ženským krokem nebojácné slonice. Helmut takovou razanci nečekal, loď se zakymácela a Hošek zmizela pod hladinou. Helmut nedbaje toho, že sám je neplavec, vrhl se do spěněných vod ohřelouny. A jak to dopadlo? No, potom, co oba Hošek i Helmut utonuli, spolu s ohří se vlili do Labe a vylovili až Hamburku. Moc hezký příběh, moc hezký, ale má to jednu mouchu. Jakou mouchu? Převozník a neplavec. Moje řeč. Každý převozník musí mít plavecké zkoušky, jinak nedostane licenci. Leda, že by tu komisi uplatil. To je pravda. Tak vy nepřestanete. Kamile, kdy jede další vlak? 16.35, ale staví jen na požádání. Já tím to žádám. Dobře, zatelegrafuju soused do sousední stanice Tumpachovi. Přemku, několik slov na rozloučenou. Ale ty jedeš pravděpodobně. Takovou nezodpovědnost jsem od tebe nečekal. Ty si nás sem všechny sezval, my se sem harcujeme takovou dálku a výsledek nula. Prožvaněný den. No, tak já otevřu ty barvy, co říkáte, abychom jenom nemluvili. No tak vám to příští vlak zastaví, pane Pulec. Jenny, to je dojemný příběh, ale škoda, že to neuvidím na divadle. Že nemůžu se o to juhnout. Teda, to by mě moc zajímalo, jak to na tom divadle udělají. Víte, ty vlny, ta pramice a ty mrtvoly, jak se vlémají, no? No pozor, to už není moje starost, to si vyřeší režisér. Bude to režírovat Máňa Urban. Máňa Urban, Helmut, mrtvoly. A já slíbil ženě, že přivezu švestky. Něco zavaříš, něco nasušíš, většinu vypálit. Ženy, a líbilo by se ti tady se mnou? Šranky bys vedala, telegrafovala bys, ořelouny bys psala. No proč ne? Klid tu je, když tady nebudou tyhle páprdové. A vařit jistě umíš. A je to tady. No teď ses odkopal. To by sami jste nás chtěli mít. U plotny, u škopku s nádobím, prát vám ty vaše zažloutlý vytáhaný spotky. Denně žehlit. Denně zašívat, denně rodit. Pryč od vás, trubci. Vy poživační samci. Zhrnu se na odjíždí. Ale to nesmíte otvírat šranky, když je vlak ve stanici. No, já jdu taky. Mějte se tu, jak chcete. Zemku, co jsme si, to jsme si. Ahoj. Smátiku. Já hůl. Tebe já jsem měl ze všech nejradši. Od vás, hele, spolehlivej, vy, no. Věrnej, nikdy nenechal kamaráda ve štychu. No, ukaž se zase někdy. Vy, to je věčno, co jsme se neviděli. A to je zajímavý. Pozdravuj. Co? Ty šranky nejdou otevřít. To není možný, ukažte. Zavíte, to bylo hezký, jak se s náma sukloučila. Poživační samci. To už mi dlouho nikdo neříkal. Tak já se dám do té značky, ale tady je jedna taková komická věc. V předpisech stojí, že značka na stromě má být ve výši očí dospělého člověka. Jenomže v tom je právě ten háček.
Každý z nás má oči jinak vysoko. No, kolega Kratochvíl například je dospělý, ale tak maličký, že ty jeho značky jsou skoro u země. No, Kratochvíl, vidíte, to je hezký český jméno. A taky by se mohl jmenovat Kurzweil. Aha. Z toho si vem příklad, vodopádek. No. Co já se mu nadomlouvám? Kratochvíle, no dělej ty značky, vej. A on to role šmidlá u země, a ty jeho značky nikdo nevidí, protože jsou co? No schovaný v trávě, ne? Tak dost, teď se žádná značka malovat nebude. A když už jsem tady skejsnul, tak se postarám o to, aby se ta švestka už krucinál konečně očesala. Tomu říkám slovo do pranice, žebří kluci a jdeme na to. Senku, no. Já bych měl takovej nápad. Výborně, jsem s ním. Co kdyby si mlčel a organizaci akce švestka nechal na mě? Moje řeč. V kuchyni taky může být jenom jeden kuchař. No, to se říká. Dva kuchaři, jeden host, nikdo neměl dost, no. Ty taky drž hubu, laska. Senku, tady máš lano. Přivaž na něj karabinku. No, a teď ho přehoď přes tu tlustou větev. Na karabinku zavěš koš. Hotovo? No, a teď tahej za to lano a dívej se, co to udělá s tím košem. Konec, ty troubo. No teda, svátiku, tobě to pálí, ty kluku. Teď ještě určitě tam vyleze a můžeme česat. Drž, nepouštěj. Já si musím ujasnit jeden detail. Uvažuju takhle. Jediný z nás, kdo je schopen vylíst na ten strom, je tady Kamel. Ale vzhledem k tomu, že nechce půjčit žebřík, nebude chtít ani vylézt. Je to pravda? Uvažujete správně. Toho jsem se bál. Mám to. Přivážeme ke koši někoho z nás a vytáhneme ho nahoru. No, já nepřipadám v úvahu, tak co ty, Přemko? Je, Sváťo, já mám závratě. A motička? Já mám páteř. To je nám tedy zbývá pan Vasofán. Já se výšek nebojím a páteř mám taky v pořádku. Výborně, přihlašte ke koši pana Vasofána. Ty, Sváťo, taková věc. Když bude pan Vasofán česat, bude možná i chtít. Co je to? Švestky. Budeme se s ním muset dělit. To jsme mohli se dohodnout tamhle s Kamilem a měli jsme žebřík. To je pravda, Kamil by byl lepší, no. Protože kdyby půjčil žebřík, tak by i vylez. Co říkáte, Kamile, že byste zapůjčil, vylezl, očesal, rozdělil, usušil, zavařil, nesouhlasil, uhodl. Čili vasofán. Tak pojď, Edo. Slouchej, kolik vážíš, vodopádek? Asi 83 kilogramy, tedy bez čatu, že? A udrží to ten opasek? No doufám, že ano, je to pravá vepsovice. Tak jeden, hej. No říkej, že vážíš jenom 83 kilo. Skůlně mám kladkostroj. No výborně, jsem s ním. Ten je taky drážný. Hele. Kluci, vykašleme se na jeho kladkostroj. Přivažte mi ho tady k vozíku. Ano. Potáhneme všichni. Na nohy jsem trop, ale do toho mám těsnou páru. No prosím, a tady jsou dvě zdraví ruce a nepomůžou. Ty jsou taky zdraví. Slouchej, Zemku. Já nevím, jestli on v této pozici bude moc česat. Jestli bychom neměli nějakým bydlem obrátit. To nemá cenu, já jedu domů.
třeba jste si ho tady v telegrafní tyči. Já jedu domů. Měli jste štěstí, že ten vlak je opačným směrem. Jinak byste mě tady už neviděli. La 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 la. Anička konopí močila, žabka jí do kapsy skočila. Na druhý den močila len, žabka jí z kapsičky skočila ven, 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 skočila ven. Já ráda zpívám. Já jsem Kamil Patka, zdejší vechtr. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, Svečko. Já jsem Andulka Šafářová a mám tady ve Středoplkách babičku. Nesu jí husu a taky krev na prdelačku a taky mlíko. Dovolíte, milá slečno, abych vám potřásl pravicí? Au! Nezlobte se na ní, pane, je to jenom hloupá husa. Když jsem husy pásala, zimou jsem se třásala. Teď už husy nepasu, zimou už se netřasu. Já ráda zpívám. Já taky. A Andulko, co pak máte v kapsičce? No přece žabku, teď jsem vám to před chvílí zpívala. Skočila mi tam, když jsem močila konopí, ale zítra jdu močit len a tak se jí zase zbavím. Přátelé, je to milá návštěva, ale nezapomeňte, proč jsme tady. Česat švestky, česat švestky. Té naší aleji, švestky se válejí. Já dneska nehlídám, já dneska nehlídám, oči mě pálejí. A doleva! A v té naší aleji. Já ráda zpívám. Pánové, my tady tancujete, zpíváte a vodopád nám visí nad hlavou. Moje řeč, sváťo, moje řeč. Žebřík, kluci, a jdem už konečně na to. No. Přemku, ještě jednou řekneš slovo žebřík a já z toho vozejku na Moduše stanu a přerazím tě. Poprej se, stalo. No, v Lurde. Na vozejku, napil se tý zdravotní vody a odešel po svej. Pánové, pánové, buď mě vytáhněte vejš, nebo mě spustíte dolů. A byl to invalida z Hradce Královi. Pánové, já vám něco řeknu. Od teďka počítám do 50. Až dopočítám, tak se mnou nepočítuj. Byly toho plný noviny. Dobrýte slečno, že se vás takhle neomaleně ptám. Říkejte mi, Andulko. Kamile, pojďte sem. Já už vám to musím říct. Já vím, že jste tady ze slečny celý pryč, ale jste pořád ve službě. Já jako bývalý vechtr vysloveně trpím. Salutování přece vítám, kdo vyprovázíme vlák. Je snad tady slečna vlák? Co? Au! Nevažujete! Andulko! Mé dítě, vy se mi tu zajíbíte, Andulko, mé dítě, já vás mám rád. Andulko, chtěl bych se vás na něco zeptat. Máte nějakého chlapce? Pane Hájek, vy jste takový zkušený člověk. Víčík se proto, že chlapce má, nebo že ho nemá? Nemá, kdyby ho měla, tak se nepíří. Takový. 28, 29. Takový pravení. Jako v Lurde jsou u nás taky pjánskej flázní. Pane Hájek, nerad vám oponuji, ale podle mě se může pířit i proto, že navzdory svému mládí už chlapce má. Já to tam pil, tu zázračnou vodu, protože jsem byl chabrus na kolena. No, první den nic.
druhý den taky nic. Až teprve třetí den, tomu byste nevěřili. Bolesti povolili, co? Ne, poblil jsem se. A kdyby jenom jednou, ráno jsem blil, poledne jsem blil, večer jsem blil. Ale pane Motička, nechte to, prosím vás. Podívejte se, jak je tady Andrum se z těch vašich řečí najít. Andrumko, mé dítě. Teď prosím vás nespívejte, chtěl bych se vás na něco zeptat. Myslím, že jste ta pravá. Líbilo by se vám tady se mnou život s vámi, to by byla jedna krásná písnička. Už mou milou do kostela vedou, tenkrát si má panenko, tenkrát si má. Ještě nejsem můj nejmilejší, ještě se maminčina. 49.50. Odvažte mi lano, já jedu domů. První pád, vodopád. No, udělám ještě tu značku a taky půjdu. Už mou milou od otáře vedou, tenkrát si má, panenko, tenkrát si má. Už jsem tvoje, můj nejmilejší, už nejsem maminčina. Já ráda zpívám. Ale, že se nám ten výlet vydařil, co? A proč jsme tady netušíš, veď? Ne, akorát mi utkvělo, že nesmím říkat žebřík. Tam bývá hodně jídla. Tak, hotovo. Příště už budete vědět, kudy se dá. No, mně se to netýká, byl jsem tady poprvé a naposledy. Ale vyšlo nám to, ne? Hezký počasí, dobrá parta, co? Bezva. Taková hranice, kolikrát trvá i 3 dny. Podívej, Andulko, takhle se stahujou šranky. Jú, Kamile, ty to s tou klikou tak umíš, ale víš, jaký bych chtěla svatební koláče? Švestkové. Jaké jiné, Andulko? Je, muži, po kolejích přijelo auto. Ale to není auto, to je drezína, Andulko. Otevřete ty šranky, vechce! Tak tohle jsem předpokládal. 30. září 18.00 švestka není očesána. Úroda propadá dráze. Kdybyste dovolil, mladý muži, já bych vylezl, očesal, naložil, odvezl, vykázal. A vy jste, pane, kdo? Nastoupil junior. Krištof. Harant. Dovolíte, mladý muži, abych vám potřásl pravicí? Já jsem znal vašeho pana otce. Hurá!
Dobrý den. Dnes vás zveme na prkna, která znamenají svět. Do Toronta přijel známý spisovatel, scénárista, herec a režisér Ladislav Smoljak, aby si tady s novým divadlem zahrál cimrmanovskou hru Švestka. Reportáž z představení vám nyní přináší Věra Kohoutová. U Božáku za rublí, chceš ty tak pojď na kudy, až se poňářská vyzmije. Krásně patří mašiny, všechny Pražce a Šíny, ale líčí obecní je. Na železnici dělou se věci, na hráze jsou zaměstnání švarní váleci. Na železnici dělou se věci, na hráze jsou. Pokud jste zpěv našich herců typovali na cimrmanovskou divadelní hru, pak jste se nemýlili. Skutečně se nacházíme v auditoriu Joseph Workman v Torontě, kam jezdí milovníci divadelního umění z blízkého i dalekého okolí již více než 10 let. Nové divadlo v Torontě zde vystoupilo poprvé již v roce 1970, kdy předvedlo svou první hru Lucerna Aloise Jiráska. Od té doby jsme měli možnost vidět nejen kusy klasické a dramatické, ale i veselohry, komedie, moritát, dokonce i operety. Na torontských divadelních prknech se jako hosté nového divadla vystřídala v posledním desetiletí celá galerie vynikajících českých i slovenských umělců. A někteří z nich sem zavítali podruhé. A tak obecenstvo tleskalo loni Janě Hlaváčové a Ladislavu Smoljakovi v roce 1977, kterého jsme tehdy viděli na scéně ve hře Záskok. Nyní stělesňuje hlavní roli zapomnětlivého Přemysla Hájka ve vlastní hře Švestka, jevišním sklerotikonu, jak je v jejím podtitulu výstižně se spoluautorem Zdeňkem Svěrákem nazvali. Kdo je Jara Zimmermann? Nikdo. Jara Zimmermann je bezvadný člověk a já ho strašně miluju. Do nedávna jsem si myslela, že existuje, ale ne. Říkám je to, že je to někdo, kdo pracuje s divadlem. Jara Zimmermann je vlastně vymyšlená postava, která je vědec, která dělá všecko, co jenom na světě vzniklo, je Jara Zimmermann. Jara Zimmermann se podle svých literárních rodičů narodil mezi lety 1852 a 1886 ve Vídni. Vynikal ve všech oborech lidské činnosti, byl velkým vynálezcem, myslitelem, uměl psát romány, stejně jako režírovat němé filmy, byl to prostě génius. Smyšlený, pochopitelně. Zimmermannovský humor však nikoho neuráží, naopak počítá se s rozesmátým obecenstvem. Když hovoříme o hře Švestka, nesmíme opomenout jednu důležitou okolnost. Je to hra o stáří a stářím jejího autora je umělecká úroveň této hry také poznamenána. K neduhu stáří, postihujícím hlavně intelektuály, patří především dvě vady komplementárně spojené. Je to neschopnost udržet myšlenku a druhá vada, neschopnost myšlenku opustit. A že v hrách Smoljakových a Svěrákových jde o humor milosrdný a ryze lidský, dokumentuje i skutečnost, že všechny hry jsou stále na repertoáru. Ostatně o tom všem hovoříme se spisovatelem, scénáristou, režisérem, hercem, zpěvákem a textařem Ladislavem Smoljakem. Jehož původní povolání bylo učitelství, kterému se věnoval po vystudování Vysoké školy pedagogické a působil také jako asistent na Fakultě technické a jaderné fyziky. Pane Smoljaku, co by říkal Jara Zimmermann na představení v Torontě? No já myslím, že Jara Zimmermann vůbec ani nedoufal, že by se dostal tak daleko. Jeho jako největší představa byla, aby vůbec se jeho hra uváděla v Praze. A jako třeba na Národní divadlo, to se ani netrouf myslet. Ale přece jenom se jednou dostal na Národní divadlo. My jsme na Silvestra asi před 5 lety sehrál jeho hru Záskok odpoledne a večer a bylo nabitý Národní divadlo. No tomu nechtěli věřit. No ale takže Toronto, to myslím, že bylo za hranicema jeho snů. No a sny pana Smoljaka ohledně her vlastních? No já se přiznám, že já rád hraju v cizině jenom, kde je česká menšina. Jinak nemám nějakou touhu nebo ambici proniknout do zahraničí, protože já jsem tak plně přesvědčený, že ten náš humor je český a že je srozumitelný jenom Čechům. A
musel by se najít nějaký jako překladatel, který by uměl výborně česky a zamiloval se do toho a uměl by ten jazyk svůj, třeba francouzský nebo americký nebo anglický. A že by se mu to podařilo přeložit, ale pochybuji o tom. A teď nejtěžší otázka. Jestli vezmete, kdo jsem já. To tady nevím. Tak vyháje. Tak vyháje. Že by se háje ve službě. Kamil Patka ve které službě. Ano, těžší. Tak já budu muset zapsat do knihy ten vlád. Jo, to jedu po odjezdu vlaku. I hned zapsat. Řekni, Pavle, jak se cítil v roli zapamětlivého starce? No tak já jsem hrál sebe, takže jsem se cítil v roli úplně výborně. A vůbec, já bych chtěl říct totiž, když máš dobrý text, a to jsme měli skvělý text, tak to se úplně jinak hraje. To mi ani ruku nepodáš, vlastní bratranec, 10 let jsme se neviděli. Podívej se před. Jsou národy, který si ruce vůbec nepodávají. Tak Japonci. Ukloněj se a dost. No. A nebo křováci. Ty vystučej hlavu ze křoví, zamávají si a zase zaležá. Smile while you... Charakteristickým jevem Cimrmanovského divadla je, že tam vlastně nevystupují ženy. Ženy jako postavy existují, ale ženy jako herečky neexistují. Proč? Ono to vzniklo tak nějak samo sebou. My jsme se sešli jako parta chlapů, který si řekli, že budou hrát divadlo a že to bude takový hobby, jako měli naši otcové kuželky. Oni se scházeli v neděli dopoledne, zatímco ženský doma vařili, tak oni hráli kuželky a ty ženský na ně čekali s obědem, takže některá se někdy pro něj přišla, ale nesměla dovnitř, volala zvenku a tak. Hmm. Takže my jsme to takhle jako si řekli, bude to takový náš kuželkářský spolek. A pak jsme zjistili, že nám to vyhovuje. Jednak tím, že ten soubor bez těch ženských má takovou jakoby větší soudržnost, protože ty ženy do toho vždycky vnesou nějaký další prvek, třeba se pak soutěží o tu ženu a předvádí se před tou ženskou, když to mezi těma chlapama tohle odpadne, to je jedna věc. A druhá věc je, že jsme zjistili, že když tu ženu potřebujeme, jako v té hře, napsat ženskou postavu, tak v každé hře si musíme to vymyslet jinak. Dobrý den. Promiňte, že jsem se hned nepředstavila. Jmenuji se Emilka Neubertová a sloužila jsem v Praze na Královských Vinohradech u pana továrníka Rosensteina. Milost pán pořád. Emilko sem, Emilko tam, Emilko sem, Emilko tam. No pořád. Emilko sem, Emilko tam. No dobře, a co dál? Najednou jsem chodila s autěžkem. Milost paní povídá, Emi, tady máte na dráhu, jeďte na venkov, tam se spíš najde někdo, kdo by si vás vzal. Pavle, existuje role, kterou by si zahrál teda v rámci cimrmanovských her? No určitě, určitě existuje spoustu rolí, které bych si rád zahrál prostě ve všech jejich hrách. Ovšem nebyl bych jistě schopen teda se naučit všech těch, držet v hlavě těch 14 rolí. To bych se tady chtěl zeptat Ládi, jak je to vůbec možný, Láďo, že se ti do té hlavy vejde prostě těch 14 textů, každá role je jiná a jestli to pamatuješ? Když 37 let hraješ a 37 let se učíš role, tak jako za 37 let zvládnout 14 rolí není žádný velký výkon. Ale vzpomněl jsem si na jednu věc. Vy máte 14 her, ale jedna se vymykala z Cimrmana. A to byla Hrachová polívka z pytlíku. Pamatuješ se na to? No jo, tam jsme se my prvně vlastně setkali spolu, viď? Jako ano, ano. Divadelní kolegové. To byla vlastně první hra, kterou jsem já dostal na starosti v městských divadlech pražských v ABC, že byl to takový úkol, nechci říct stranický, ale mělo se udělat představení pro mládež.
A tenkrát naše dramaturgyně Alena Kožíková zjistila, že prostě by tohle mohlo být pro mládež skutečně dobrý a prostě obrátila se na vás a vy jste napsali hrachovou polévku z pytlíku, že jo? No. No, ještě ji mám schovanou, ale už jsem dost toho zapomněl, o čem to vlastně bylo. No ale to jsem odbočil. Teď vlastně máme dneska za sebou polovinu tvýho vystoupení a našeho vystoupení v Torontě. Jaký máš z toho pocit? Já mám pocit opravdu dobrý. Teď se tomu směju, protože si říkám, že kdyby tady seděl kdokoliv jako host, no takže by to říkal taky jako ze slušnosti, ale já nevím, jak bych to udělal přesvědčivě, abyste mi věřili. Nepodařilo se mi ještě hrát třeba s jiným souborem, kromě vás, který by jako tak pochopil, že se to musí hrát určitým stylem. Věř tomu, že to je těžký a že jsem měl i špatnou zkušenost třeba v divadle Na zábradlí, pro kteréž to divadlo jsem napsal Malý říjen a ne všichni jako tomu rozuměli. Co si myslím, co je důležitý tady, že my máme výtečný publikum. No to publikum bylo vynikající a včera i dneska, dneska byly možná malinko tak, ale milimetry jsou to lepší než včera, ale jsem překvapený, že lidi, kteří třeba tady žijou možná tolik let, že už ztratili jako ten kontakt s tou poslední naší historií, že jo, a to je hrozně cítit, jako jestli člověk jako žil s tebou stejnou historii, jestli, když s ním komunikuješ. A přesto jsem byl překvapený, jak spontánně tu hru vzali. Podle očekávání bylo to výborný. Nádherný, jako vždycky. Mě tekly slzy po obličeji celou dobu, jak jsem se smál. Zimmermann se stejně jako v Praze i v Torontě líbil. Opona při děkovačce jen lítala. Diváci si stále znovu přáli poděkovat vzácnému hostu, panu Smoljakovi, za jeho všestranné umění a jeho dočasným kolegům za jejich herecké výkony. A po zásluze, neboť herci Julek Minster, Jirka Benda, Pavel Novák, Martin Bonhart v náročné ženské trojroli a Jirka Škoda pod režijním vedením Pavla Krále odvedli práci na profesionální úrovni. K tomu jim stejnou měrou dopomohli scénograf Pavel Schneider, zvukař Ivo Meiser, osvětlovač Jan Šmíd, kostýmérky Jana Fabiánová a Jarka Trenčevová, rekvizitář Saša Trenčev, nápověda Ivana Janů, inspicientka Věra Kohoutová a asistentka režie Dáša Beláčiková. Tato hra vlastně ukončila divadelní sezónu 2003 až 2004 a nová sezóna bude zahájena letos na podzim. Co se bude hrát, to není v této chvíli ještě známo, ale můžeme vás ujistit, že budete včas informováni.